pega fogo. Era um rio. Tyhle budou bojovat o první místo. Já, prvná holko. Děkuji, pánové, můžeme se zeptat.
62 Tomáš Kužička F7D 68 Šimon Valka Target Team 79 Dan Zbránek Spartak Třebíč 85 Andreas Švíd Kužičí dnes Ostrava 86 Jakub Marek Staré Město 88 Zdeněk Kolek Sokol Znojmo 94 Viktor Setov na Big Fitness Lidí 102 Petr Boruta Fit Rošno Podranoště 113 Zbránek Spartak Třebíč 105 Marek Frančík a Morava Čekonova 112 Martin Grina Fitness a Večero 138 Dominik Sutanek Fitness Institut Klub 141 Kořáček Fitness Šempi Kolný. Závody jsou za nama, já sedím v autě, akorát jsem došel, zase jsem se samozřejmě najedl a pojedu domů. Ještě teďka teda v rychlosti, když to mám tak čerstvě v hlavě, tak Sebastian se tedy do finále nedostal, což je teda ohromná škoda. A samozřejmě to i zamrzí, ale bylo tam několik chyb, co on dělal a hlavně prostě absolutně jsem nepochopil to, jak si to s jeho, ne trenérem, ale s člověkem, ke kterému chodí do fitka, zařídil jako s barvou, s našplicháním, protože prostě mě teda říkal, když jsme se ptali co a jak před soutěží, takže má barvu prostě pošéfovanou, jo, a pak prostě zjistíme, že se tam normálně musí koupit, a protože on byl v první kategorii, když to začíná, tak prostě absolutně jsme prostě nestíhali a nestihli jsme prostě ani s barvou, jenom jedna paní ochotná, hodná ho aspoň teda jako natřela olejem, aby se trošku lesknul, ale to je samozřejmě úplně na piču. Což je pro mě aspoň opravdu zkušenost do budoucna, a to zkušenost taková, že prostě chcete něco šéfovat, tak to šéfujte prostě ze vším všudy, a ne abyste někomu něco nechali, ať dělá jak kdyby sám, jo, nebo fakt prostě nevím jak to říct, ale je to prostě škoda. Tak či onak, to pro něho byla jako životní forma, vypadal opravdu velice dobře, rozhodně se tam nestrapnil, rozhodně tam ukázal jako své přednosti a vypadalo to dobře, jen je to škoda, že tam nebylo to finále, víte co, ukázka té volné sestavy a tady tohle, třeba příště, kamarádi. No a co říci k ostatním kategoriím, kdo neví, kdo byl Sebastian, tak byl to hned vlastně v první kategorii, ten světlej klučina, protože nebyl natřenej, jo, číslo myslím, že 45. Ostatní kategorie, hele, ženský, prostě, že na to je radost se dívat, to je klasika.
V juniorech se mi strašně líbila ta nejtěžší kategorie, tam ten jeden borec, co tam byl, teda ten byl neskutečný, ale myslím si, že nebude první, protože neměl tu kvalitu, ale jistě víte, koho myslím, pokud jste se na to koukali, nebo budete koukat, je to ten, co byl vlastně úplně vlevo v té nejvyšší váhovce. Já jsem to tak nějak jako zdokumentoval všechno, vždycky aspoň na chvilku, abyste viděli ty soutěžící. A někteří celkově ze všech kategorií, někteří vypadali fakt hodně dobře, hodně dobře. Na to, že to jsou borci do 23 let, jo, tedy 22, 21, 20, tak někteří vypadali opravdu neskutečně a klobouk dolů. Samozřejmě ale respekt, klobouk a oblouk, vole, a nevím co ještě, si zaslouží samozřejmě všichni účastníci, protože tenhle sport je krásný, nádherný a neskutečně těžký, takže každý, kdo se zúčastní, tak prostě si zaslouží respekt. Tak to má být, že ano. A na závěr asi jo, i když jsem koukal, i jsem lehce zaznamenal ty fyziky, tak to je taková kategorie, která jak kdyby nejméně, ne jako rozumím, já tomu takhle rozumím, ale která mi je nejméně bližší, ale respektuji všechny fyziky, ale tam to prostě nechápu, no pořádně, jako některý, je to velice zvláštní disciplína, ale jak říkám, respektuji. Tak jo kamarádi, snad se vám tohle video líbilo. A mě teďka čeká, protože jsem teďka sotva v počátku přípravy na podzimní soutěže, kde já půjdu na nějaký pohárovky a mám tam i dva klučiny na kondičky, co budu připravovat, což taky určitě zdokumentuji, takže se ještě máme na co těšit a prostě jízda jede dál a tak dále. Zatím se mějte a ahoj, čau.